Takže ahoj. Já jsem Honza Ryba, svůj balík košík tady sponzoruje. A budu mluvit o spíš nějakých praktických typech, jak vyvíjet restový API, nebo obecně API, něco se netýká úplně toho restu. Takže to bude trochu něco jiného, než tady říkal Martin. A ještě se předem chtěl mluvit, že jsem trochu nacípaný, snad nebude dobře rozumět. Co bude obsahem, v podstatě jsem to přidal na takové tři základní věci. Nějaká přívětivost toho API, co jsem potkával v různých ostatních API, který jsem jako implementoval klienta, tak nějaké šílenosti, co lidi dělají, tak co už nikdy nechci vidět, tak vám tady řeknu, abyste s toho fakt vyvarovali. Některé věci jsou jenom čistě o tom jako nezapomínat, že nepředpokládám, že to lidi nevědí, ale fakt to potom nedělají. Pak nějaká bezpečnost, to mi přijde, že na to lidi tvrdí ještě jako víc. A pak nějaký úplně typy, které se už ani skoro netýkají přímo třeba tý implementace tý API, ale občas i těch klientů, apičkoj a tak. Jinak u nás byli to noši, jsem vyvíjel jako vlastní apinu s tím, že máme napojení na x přepravců, takže těch apinů jsem dělal nějaká desítka, to určitě bude. Takže ty příklady, které tam potom jsou zobrazený, tak většina z nich je jako inspirovaná, co jako se fakt používá někde, tak kdybyste se zděsili, tak ještě víc jsem se zděsil já, jsem to musel implementovat. Úplně asi nejdůležitější věc, hnedka ji řeknu na začátku, je mít nějaký testovací prostředí. Nejhorší věc je, když někomu dáte svoji apinu a v podstatě mu nedáte možnost to otestovat. A on vám pak začne sypat tato ostrý databáze, začne to vytvářet, kdo ví, jaký věci u nás třeba přepravu dat by to bylo, něco takového. Rozhodně je dobrý mít to testovací prostředí. A co chcete, takovou nejdůležitější věc, že se chcete přiblížit tomu produkčnímu serveru. Jo? Takže možnosti jsou v podstatě jenom dvě, mít vedle mít ještě druhou instanci té aplikace, kde bude běžet jiná databáze a v podstatě kompletně ten klient si to tam může otestovat. Přihlásit si třeba i na ten web, zkontrolovat si ty data na webu a v podstatě ověřit to, že to, co tam sype ty data, tak to dělá to, co chce, přímo to vidí na tom webu, že se to chová tak, jak on chce. Další věc, co jsem viděl, docela často se dělá, že jsou jenom nějaké speciální přístupové údaje. Prostě dostanete testovací přístupový token, který má jako všichni společný, oni to dávají všem. To je taky jako trochu divný, že potom, když nějak máte možnost třeba zkontrolovat ty data, tak tam vidíte, jak to tam sypou ostatní z těch testovacích věcí. Nemyslím si, že je to moc dobrý přístup. Spíš bych se přiklonil k tomu samostatnému, té samostatné instanci. U nás třeba to děláme tak, že ta samostatná instance dokonce běží úplně na stejným zdrojovým kódu jako produkční, abych prostě měl naprosto 100% zajištění, že se nikdy nestane to, že by se tyhle dvě věci lišily. Samozřejmě to přináší nějaký problémy s tím související, které jsou tady zmíněny. Nějaká aktualizace dat u nás, co se týká zásilek, tak se tam hodně pracuje s nějakým stavem zásilky, chcete vědět, kde ten balík momentálně je. To samozřejmě na to testovacím prostředí jako nefunguje, případně by se to muselo doimplementovat nějakýma dummy datama, který krom by to tam nějak jako náhodně sypalo, to by se dalo udělat momentálně, to není, ale no, asi tak. Pak nějaký mokování služeb, který akce nechcete províst, to je typicky nějaký volání dalších apíček, jo? Převoláváte nějaký vytváření třeba těch zásilek přímo konkrétně toho přepravce, co se týká nás, tak tyhle ty věci určitě musíte namokovat v tom testovacím prostředí. Ten není vůbec žádný problém, prostě si tam hodíte další konfig, který se týká přímo tohohle toho. Vytvoříte si moky těch služeb a všechno vám to krásně funguje. Kdybyste chtěli dělat takovou úspornost, jako jsem udělal já, že fakt to běží na stejných datech úplně jako stejným zdrojovým kódu, tak samozřejmě ještě musíte řešit to, abyste si nezdíleli se všem navzájem, jo? Protože pak by se někdo přihlásil za nějaký ten testovacího klienta přímo na webu a s ID-čkem 3 a byl zároveň přihlášený na ostrém za ID-3. Tak to je taky docela dobrý, když se na tím zamyslel. Pak validace, to je asi druhá část, kterou potkávám úplně nejčastěji, že je jako dost tragická. Popisní hlášky, to je prostě věčná věc. První příklad, nebo vždycky to bude mít tak, že to, co je červeně, v podstatě špatně a to, co je zeleně, jako nějak dobře. Když se podíváte na tu první hlášku, tak to je taková nějaká univerzální hláška, co můžete chopnout v podstatě všude. A vyloženě s takovým dápíčkem jsem pracoval, kde mi to vracelo v podstatě jenom tyhle chyby, takže pak se to jako krásně debaguje. No, ta druhá hláška si myslím je něco taky, jak by to mělo vypadat. Prostě vidím, že by tam chybí nějaký bigger authentication,
authorization a se vám udělá tam ta prostě přidat tu hlavičku a nabal do nějaké access token. Jasně. Pořád pokračuji v těch validacích. Takhle si myslím, že nějak by měla vypadat jako typická chybová zpráva. Myslím si teda, přesně jak říkal tady Martin, že je naopak lepší vrátit to rovnou prostě v tom response. Nemá smysl tam dělat takový ty, jak říkal akademicky, úplně nejčistější věci a nějaký s tím location tam blbnout. Já prostě chci poslat jeden HTTP request a rovnou chci vidět, co se s tím děje. Žádný převolávání nějakých dalšího getu, jo. Některé ty apiny, ty aplikace jsou strašně pomalý, takže on potom, když ten jeden request trvá vteřinu, tak to se mi nechcete volat další. Jo, tady bych jenom zmínil ještě k tomu těch pět věcí, jo, proč si myslím, že je to dobře. Za první mám tady nějaký kód, který se přímo týká té validační chyby. Mám prostě x validační chyb, který zveřejní v dokumentaci a všichni jsou s tím v pohodě, musí to potom třeba překládat nějak jinak u sebe. Mám tam nějakou zprávu, která konkrétně popisuje, o co jde. Mám tam, který o fieldu se to týká, a i přímo hodnotu, kterou si myslím, že mi ten klient podposlal. Jo, no, to zní, že to říkám blbě, ale dost často se děje, že klienti prostě píšou, hele, tam posílám tohle, píš mi to tohle. A když jsem tam posílal úplně něco jiného, tak je dobrý mu teda jako rovnou vědět, že tam posílá nějaké blbosti. Ta první položka item 0, to se u nás týká, protože máme možnost skládat jako x zásilek najednou, tak ke který konkrétní zásilce se to týká. To tam ještě to potom zmíní. Jasně. Pokud děláte restový apíčko, nebo obecně, ale na to nemusíte jenom restový apíčko, ale v tom restový apíčko je to takový jako dost striktní standard. Ty HTTP kódy jsou fakt důležitý, fakt je dodržujte, on je spousta, když si je jenom prostě jednou, dvakrát proletíte, tak zjistíte, tam je spousta užitečných věcí, ale musíte, že už prostě ta semantika těch kódů je dostatečně dobrá na to, že už ta zpráva k tomu je v podstatě jakoby zbytečná. Já rozhodně by to nemělo vypadat takové, jak je to tady, že vrátím novou stopku, že je to OK, ale potom tam napíšu nějaký, že je to prostě blbě. Jo, výtisky najednou. To prosím dělejte. Ono to zní jako zbytečnost, třeba máte netforms.js, tak vám to vrátí jen tu první, jo, ale prostě v té apině rozhodně nechcete, abyste tam poslali jeden request, zjistili, že je tam chyba, pak další chyba a takhle to udělali 40krát za sebou, jo, to je prostě blbost. A další věc je, že pokud pracujete s více entitama najednou, rozhodně to zvalidujte úplně všechny ty entity a pak teprve vrhte ty chyby, ne, že zjistíte, je tady jedna blbě, tak čus, tady máš prostě chybu. Já zase to pak můžu udělat 40krát, úplně zbytečný. Tady je nějaký příklad toho, co jsem taky někde potkal. V podstatě jsem dostal odpověď, když někde nastala chyba u nějaké zásilky, tak jsem dostal odpověď, vložil jsem jich tam třeba 40, tak u 39 z nich bylo napsáno tohleto a u té poslední teprve ta chyba. Což se potom jakoby rozhodně dobře parsuje, když ještě tam nemám žádný kód, jakoby, takže musím vložně kontrolovat teda ten string, že se to rovná tohle, ty přeskáka, pak zjistí, kde se opravdu ta chyba stala a takovýhle věci, jo, toho se fakt vyvarujte. To je vlastně ten druhý bod, co jsem teď zmínil. Tam, kde není chyba, tak nevím, proč bych to vypisoval v nějakém erroru. Hromadný akce, to už jsem trochu nakous. Určitě je dobrý se rozmyslet, když navrhujete to API, jestli chcete umožnit tomu klientovi pracovat s víc entitama najednou. Jo. Taková typická restová věc je, že máte prostě nějakou collection a zatím nějaký IDčko, nad kterým jako voláte get a tím pádem získáte informace třeba tady o té zásilce. Jo. Když potřebujete dvě, zavoláte si to prostě dvakrát. Někdy to může být správně pro nějaké entity. V našem případě si myslím, že to třeba dost dobře není, takže pak se to řeší spíš nějakým způsobem jako hledání, který tam ještě trochu bude zmíněný. Prostě na tou kolekcí si tady řeknu nějaký field, který hledám a jaký hodnoty mě zajímají. Jo. Víceméně to říkám hlavně proto, protože zase pracuji s jednou apinou, kde je dost důležitá věc, konkrétně ty stavy těch zásilek, jdou zjistit přesně jenom takhle po jednom a v podstatě to vede k tomu, že jim tam posíláme 10 000 requestů denně. To fakt není dobrý ani pro nás, ani pro jejich serverem. Konzistence, to asi všichni tady znáte, to děláte pořád, snažíte se držet konzistenci napříč kódem, napříč API, je to to samé. Pojmenováváte ty endpointy úplně stejně, takže když prostě já jsem tam použil deliveries, tak všechny ostatní jako entity budou v množném čísle, nebude v tom bordel, pak to nebudou takový ty WTF momenty, když někdo čte tu dokumentaci a diví se. Pojmenování klíčů zase, jo, dodržovat nějakou konvenci. Kdybyste tady náhodou někdo byl, kdo používáte DrahaGrestpool, tu knihovnu, tak on tam přímo nabízí, že nějakou konvenci si tam nadefinujete v konfigu, jo, všechno krásný, pohlídá to, že to všechno bude stejný. Nedělejte to, prosím vás, já jsem to měřil, dělá to zpomalení při
entitách asi třeba trojnásobným nebo něco takového. Ono to prostě pracuje s těma klíčema a mění je to, i když to vůbec není potřeba. Takže když potom pošlete nějaký velký request, tak se vám to úplně strašně zpomalí. Stejná struktura odpovědi. Myslím si, že je vhodný, když i chybový, i úspěšný odpovědi mají nějakou základní strukturu stejnou. Jo? To znamená, že v podstatě tomu klientovi potom zjednodušíte to zpracování té odpovědi. On neví, jestli to bude správně nebo špatně, tam může proběhnout nějaká validace, kterou on prostě nečeká. Ale když bude vědět, že já nevím, plácnu v tom JSONu hned na nějaký pozici status, bude nějaký error nebo success nebo něco, tak se tam vždycky podívá a podle toho se to ověří. Samozřejmě až potom, co si ověří ten HTTP, co jsem vrátil, tak jsem říkal, to je úplně ta první věc, kterou jste měli kontrolovat. Tomu se ještě jako trochu vrátím. Typická věc je 500, 503. To je prostě věc, kterou chci kontrolovat. Není to jenom to, že v té apině mám v dokumentaci napsané, že mi to může vrátit, já nevím, 200 až 404, něco takového, ale prostě ten server může mít nějaký dočasný výpadek, jo, zrovna migrujou nebo něco takového, vrátit 503, a když já tohle budu mít zkontrolovaný už na tom svém klientovi, tak jsem prostě v pohodě. Já nevím úplně jedno, že tam není nějaký JSON, co jsem chtěl, nebo něco takového. To jsem jistou 500. Tady jenom v podstatě zmínka, je dobrý, když umožníte tomu klientovi, aby používal méně tradiční HTTP metody, což znamená třeba ten patch nebo tak. Existují klienti, kteří prostě nedokážou volat patch, delete a tyhle ty HTTP metody a umí je volat jenom get a post. Je taková víceméně standardizovaná hlavička XHTTP metoda override, kde prostě fouknete, co chcete v podstatě ve skutečnosti zavolat. S tím, že to samozřejmě vždycky musí být post, ne get. O tom tady mluvil Martin, protože ten get je samozřejmě safe, protože to by vůbec s tím nešlo. Net to za vás řeší, takže kdybyste vyvíjeli API na nete, tak v podstatě na tohle se vypadnete, už to funguje úplně automaticky. Využití query parametrů. No, to je takový věčný, jo. Mně přijde, že lidi to použijí úplně na všechno, to je taková věc, kterou jako snadno získám, takže se tam dá dát úplně všecko, ale spíš si myslím, že tohle jsou takové tři základní věci, pro co by se to mělo používat. Všechno ostatní by mělo být nějak určitě tím endpointem, anebo v těle tý HTTP požadavku. Jo. Tady bych ještě zmínil selekce projekce, to je v podstatě, to jsou pojmy z databázové teorie. Selekce je v podstatě filtrování. Chcete prostě najít něco, co bylo vytvořené tam na Vánocích a má to hodnotu větší než 1000. Jo. Projekce je v podstatě to, jaký fieldy chcete získat. To si myslím, že pokud máte nějaký entity, který má jako hodně fieldů, tak je to dost vhodný, protože řekněme o té zásilce nebo já nevím, nějaký order nebo něco, to může být strašně moc a už jenom třeba jedna nebo dvě takové entity můžou zabrat strašně moc místa, ale toho klienta zajímá třeba jenom stav nebo nějaká taková základní věc. Takže když mu umožníte, aby on si řekl, hledej mi jenom ten stav a já se zčeknu, tak je to v pohodě, ušetříte spoustu přenosu dat. A řazení, no. To je, já teda nevím, k čemu bych to moc jako API potřeboval nějak seřadit. Je to dobrý, když potom jako přímo někde vypisuju, když bych měl třeba nějakého JavaScriptu klienta, tak si myslím, že jako je to vhodný. Tak je taková na tím konvence, co jsem viděl napříč internetem, že se používá, jestli to chcete vzestupně nebo sestupně, když to chcete vzestupně, jak je to defaultně, a když to chcete sestupně, tam dáte takhle tu minus. V podstatě podobný takový triček je tam na toho value, že v podstatě to value dávám větší po tisíce. Určitě. Takže jestli chcete nějaký standard, který popisoval, jako jak zapisoval třeba tu selekci a projekci? Hele, myslím, že viděl jsem, teď jsem o tom někde šet, když jsem si připravil přednášku, ale nevím, jestli je to přímo standard. A tam to teda ukazovali trochu jinak. Tam to pojmenovali filter a ty fieldy dávali prostě jako array-like. Jo, takže všechno to bylo v jednom filter, ale nejsem si jistý, je to byl standard. Spíš to bylo jako propost, takhle by se to mělo dělat, taková ta jako snaha, pojďme to dělat nějak jednotně. Něco jako je, jestli znáte JSON API. Jsem třeba viděl, že ten field, že třeba nějak, jak jsem to viděl, jo, dokonce. Jo. Ale taky nevím, právě. Myslím, že standard není. Myslím si, že neexistuje zatím. Takže vytvoříme, jo. Jasně, to byl GF 16. Verzování. Určitě verzit je do začátku, ono se to zdá, teď to uděláme, všechno to bude krásný, ale za půl roku už to všechno bude úplně jinak a bude to celý předělávat. Já si myslím, že je vhodný dávat přímo tu verzi do modelu, takhle jak tady ukazuju nějakým způsobem. A když
přestanete už podporovat nějakou tu verzi, tak máte vystaráno tím, že přímo proto existuje HTTP kód 410 kód. No a přímo semantiku tohohle toho použijte to pro resource, který už víte, že nikdy nebude existovat. A toho nebude těžko, se budete vracet svapně jako zpátky revertovat. Co se samozřejmě pak musí řešit, je nějaká kompatibilita. To je jako obecně docela velký problém. Když jsou nějaké menší změny, tak je dobrý zachovat to číslo té verze a jenom se to pokusit vědět nějak jako zpětně kompatibilní. Typicky přidáte nějaký field a tak jako když tam doteďka nebyl, tak jste tam asi měli nějakou výchozí hodnotu, nebo nějak to doteďka fungovalo, tak to bude fungovat dál. To je prostě ta kompatibilita, co uděláte. Když nějaká velká změna, nějakým způsobem přepisujete aplikaci jádro, prostě nějaký věci, co už úplně jako nejdou udělat zpětně kompatibilní, tak prostě se tady přidá nový číslíčko a ta stará verze ještě musí chvíli fungovat. Prostě nemůžete zabít všechny své API klienty, jo. To, nedělejte to. Je strašně skvělý, když přijdete do práce a máte, no, prostě se podíváte do logu a máte tam, že vám failuje úplně všechny požadavky, protože oni změnili něco v API a nedali vám vědět. Dokumentace, to je taková věčná věc, která se dá okecávat věčně. Ale když už nějakou píšete, a že byste jako ji měli psát, protože jinak kdo to má implementovat, tak tam dávajte hlavně příklady. Myslím, že všichni tady známe HTTP, jak vypadá, tak když tam dáte přímo ten čistý HTTP požadavek, včetně hlaviček, tak já přesně vím, co mám dělat. A jak si to implementuju, v kterém jazyce. Já prostě vím, jak to vypadá, to ti tam pošlu a jsem jako v pohodě. Nějaký syntax highlighting je taky fajn, aby to bylo trochu přehledný. Když dáváte ten ukázkový kód v nějakém programovacím jazyce, třeba v tom PHPku, do té dokumentace, tak je dobrý ho napsat správně, protože to všichni copy-pastou do té své aplikace a na všechno ostatní se vyprdnou. Takže je třeba dobrý, když máte nějaký featurey, které chcete, aby lidi používali, třeba komprese, o kterých se ještě zmíním, foukněte to rovnou do toho ukázkového kódu, my to pak všichni budou používat, ani o tom nebudou vědět. Ideální řešení samozřejmě zveřejnit nějaký oficiální API klienta, prostě napsat pár tříd, které to budou nějak zapoužívat a řešit, ale je docela problém to napsat to jako fakt, aby to vyhovovalo všem. Ještě jsem nic takového nepsal, takže k tomu nemám úplně extra co říct. Jo, no tu dokumentaci, to tady v podstatě Martin ukazoval to API, je to docela šikovný, již tak na to mrkněte. Stavový diagram veřejného procesu. Občas se může stát, že ta API není úplně tak jako snadná, jak v podstatě s tím chcete pracovat. Jo, v jakém pořadí volat ty metody, co kdy jde dělat a co kdy nejde, abyste se vyvarovali takovým jako věčným pokusům, že vám to failuje. Tak pokud je to trochu složitější udělat nějaký takový stavový diagram, vlastně každý na škole, takže prostě netka pochopí, jak to funguje, jak se tam posouvá a kdy se dá volat nějaká metoda. No, teď přijde takový seznam věcí, takový z příkladů, co jsem jako viděl v těch apinách, tak já nevím, jako jak to lidi napadne, jo, ale radši to zmíním. Když už jakoby chci používat nějakou strukturu dat, tak použiju nějaký reprezentaci, kde ta struktura jde udělat, třeba JSON nebo XML, ale že se rozhodnu tady pro XDRV form URL encoded, který má k-value, a potom se rozhodnu, já tady potřebuji jako to založit. Co, ale tam narvu prostě JSON, že jo. Druhá rozporodná obskurnost. Nevím, jak je to napadlo, asi neuměli podle mě získat standardním způsobem tělo toho požadavku. Takže to zpracovávalo něco jako, kdybyste ve formuláři hnete zpracovávali jakoby API request. Takže to udělali tak, že to chodí standardním tím www.form.url.encoded, což je defaultní, a prostě byl tam jeden field, který se jmenoval XML-in, a tam pouknete XML a všechno je v cyklu. Oni to dokonce i používají tak, že v jejich klientské zóně vypastujete XML-ka prostě do text array a potvrzujete to a to jako funguje. Ještě možná šílenější věc, tak pošlete nějaký požadavek a vrátí se vám, OK, všechno v pohodě, tady nějaký IDčko toho jako záznamu. A pak teprve se vlastně dozvíte odpověď a když tam pošlete znova a uděláte nějaký get result, tohle jde, teď se dozvíte, no všechno to bylo blbě. A tady asi úplně jako nejlepší věc, co jako, tady zním, jak jako slyším, když říkáte OU, ale fakt je to jako nejčastější, že ty lidi do těch pět parametrů spolu fakt úplně všecko. Ještě si to pojmenuji public rest, aby to bylo jako cool. Ale důležité je, že nepoporujou HTTPS, mají tam hesla a všecko tohleto prostě vám, nebo chtějí, abyste jim to takhle posílali. Jo? Tak to je asi úplně jako nejhorší věc. To. Já myslím, že by to tady nikdo řekl. Něco k rychlosti diapy. Jak v podstatě
zvýšit rychlost API. Ono samozřejmě v základu to stojí na tom, jaký máte složitou tu aplikaci a tak dále, ale nějaké věci, co to můžou pomoct. Komprese, to je prostě věc, kterou by měli používat pro ně všichni klienti a všechny servery. Je to strašně jednoduché to používat. Na serveru to uděláte tak, že to zapnete na HTTP serveru. Je to jedno, jestli Nginx, je to jedno, jestli Apache. Prostě vy to zapnete jakýma dvěma řádkama konfigurace, podívejte se do dokumentace, je to strašně jednoduché, jak to funguje. A ten klient, ten jediný, co udělá, je, že když chce, aby mu to chodilo v GZIPu, tak udělá accept encoding GZIP a v pohodě na ten server, když to umí, tak mu to vrátí takhle krásně se znakama, že podívejme. A úplně přesně stejně naopak, když já mu chci posílat GZIPnutí věci, tak jenom tam fouknu content encoding GZIP a prostě mu tam pošlu ty data GZIPnutí. To je všechno. Prosím, používejte to. Děkuju. To spodobně na tom HTTP cache. To je taky dost snadný naimplementovat na serveru. U klienta už je to jako trochu větší okrus, ale pokud teda vyvíjíte tu API, umožněte to, je to super. Ušetříte spousty dat, konkrétně 100%, vrátí se jenom hlavičky. Jsou v podstatě dvě možnosti, jak to dělat, přes ETAC nebo přes Last Modified. Nevím, jestli to znáte, Last Modified, potřebujete vědět, kdy se ten resource změnil. Pokud si to držíte v databázi, asi je to vhodný, že je to jako human readable, že vidíte, kdy se to změnilo. Ale pokud nic takového neděláte a chcete třeba vytvářet API na něčem, co už funguje, tak si myslím, že je lepší ten ETAC. Ten ETAC naprosto univerzální, to můžete udělat úplně všem. A dokonce nejenom na API, vy to můžete úplně během 4-5 řádků udělat na vašem webu právě teď dneska, a až skončí tato přednáška. A je to zase strašně jednoduchý. Zavolám get na endpoint, vrátí se mi všechny ty data, co potřebuju, a je tam hlavička ETAC. A to je v podstatě jenom hash těch dat. Existují dva typy ETACů, weak a strong. Není moc důležité s ním zabírat, takhle když tam předtím není Včko, tak je to strong a znamená to, že je to vypočítaný ze všech těch dat. Ten weak to počítá jenom z nějaký jako subsetu toho. Myslím si, že ten strong je jako mnohem víc strong, protože je fakt univerzální a můžete ho použít úplně všude. No a pak když tam zavolám znova ten get a už znám ten ETA, v podstatě ten hash toho, co jsem získal předtím, tak když už to mám někde schovaný u sebe, tak řeknu if no nematch a pohodím mu tam ten ETAC a on mi řekne, jo, pohodě, to je přesně to, co máš. A vrátím jenom hlavička, je úplně jedno, že jsem tady vyplácnu, se ptal nějaký PDF, který má 4 mega, prostě vrátí se mi tady pár bajků. Kdy počítáš tě hashe? Takhle. Nebo takhle se to dá dělat, já to teda dělám, myslím, jinak, ale taky jsem chtěl ukázat, jak je to strašně jednoduchý, jo, je to na pár řádků. Dokonce pro tenhle ten conditional get, takhle se to jmenuje, to cacheování, pro tu metodu get, tak to můžete použít, už je to nete napsaný, moc lidí si myslím, že o tom neví. Je to v HTTP context is modified, kde mu tam pošlete ETAC a poslední datum změny a on to celý za vás vyřeší v podstatě. Ale když byste to chtěli psát nějak sami, tak to vypadá nějak takhle. Zjistíte si, že to je get, serializujete celý ten content, pohoda, mám ETAC, kouknu ho do hlavičky, abych se ho ten týpek dozvěděl, a pak se podívám, jestli tam náhodou neposlal už tu hlavičku, if no nematch, a pokud to nějakým způsobem sedí, tahle metoda je dobrý napsat správně, to se ještě podívejte do specifikace, nebo se inspirujte tam, jak to napsal David nebo kdo. A když to sedí, pošlete 304 not modified, a bot exception, všechno končí a je to paráda. Ne, to je přímo na prezentu, nebo jako last modified, jasně, ale tak ne každý vidí apinu nad prezentem. Jasně. Takže se spíš možná podívat, asi no. Pak ještě conditional put, to je v podstatě dost stejný princip jako na tom getu, akorát to řeší jinou věc, tohle už konkrétně neřeší rychlost, to je tam trošku blbě zahrnutý, ale týká se to toho docela dost, umí to řešit dost update problém, to určitě všichni znáte, prostě vy máte nějaký data a někdo vám je změnil na pozadí a vy o tom nevíte a pak chcete je upravit a zahodíte ten jeho update, protože jste o tom nevěděli, prostě jste přepsali jeho update a přesně k tomu slouží tohleto. Vy si nejdřív získáte nějakou tu reprezentaci, víte, že ten hash je nějaký takovejhle a potom, když chcete upravovat, tak pošlete put a řeknete, ale změň to jenom, když to mečne tenhle ten ETAC. A pokud to prostě už tou dobou bylo změněný, tak vrátíte 412, precondition failed a víte, že si to máte nějakým způsobem refreshnout to, co máte už u sebe ty data. Typicky tím getem, to jste dělali dávno, tohle jako později. Myslím si, že jako je fajn to používat, protože tohle se píše v API skoro jako snadnějc než jako v aplikaci. Takže proč ne? Pak něco z bezpečnosti. Jasně, nejdřív zmíním něco o formátech, protože každý ten formát má nějaké své nevýhody.
z tohohle toho slajdu to vypadá, že prostě JSON je úplně jasná volba. Je to oblíbený, používá se strašně moc, trendy rostou, je to menší, všechno krásný. Akorát v PHPčku, pokud jste byli, já nevím, kdy to bylo po sobotě, 4 po soboty zpátky, něco takového, to bylo... Implementace pole v PHPku je taková, že je možný snadno vyvolat kolizní klíče, strašně snadno. A pokud někdo zpracovává JSONový API, což znamená, že typicky volá JSON decode, a vy mu tam pošlete nějaký takovýhle string, já nevím, 6000x, 100000x znásobený, že tam je spousta těch klíčů, který si dopředu napočítáte, budou kolizní, tak potom přístup k těm klíčům je prostě časově úplně někde jinde, a to zpracování pak může trvat v rámci 10 vteřin. Takže vy mu tam pošlete relativně malý request, má to myslím 1 kilobyte, ani ne, myslím, něco takového, ale prostě vám to zahltí server, a když jich tam pošlu 80, tak vám to zabije paměť a jste úplně v háji. Váš prostě počítač, server nebude fungovat. Nedá se s tím nic moc dělat, dokud to neopraví PHPku. Je teď na nete nějaký pull request, co se to snaží jako řešit nějakým timeoutem a vlastním parserem, ale no prostě měl by to řešit PHPku, si myslím. Takže bacha na to. Zkoušel jsem to, je to fakt hustý. Ale vy jste se nedívali, když jsem Elko, taky není jako tak skvělý, protože ono je dost jako silný, že nabízí spoustu věcí, o kterých pravděpodobně ani já, ani vy moc nevíme, že jako těch rozšíření na to je strašně moc a umí toho spoustu. A tady jsem zmínil nějaký dvě základní zranitelnosti, co jsou úplně nejznámější. To bylo LAV. Využívá toho, že v podstatě rekurzivně tam definuje entity. Vy si v XML můžete nadefinovat takovou nějakou entitu a teď tam udělat rekurzivní odkaz na jinou. A když to uděláte jako chytře, tak prostě tam bude exponenciální růst z toho, když bude, tak potom jak by chtít použít tu entitu, prostě jedna bude odkazovat na druhou a sežere vám to totální paměť. Dobrý. Pak, ta druhá zranitelnost je external entity attack a vy dokonce můžete v tom XMLku udělat něco takového, jako je tady napsáno. Teď nadefinujete jako entitu, která si přečte něco na disku. Tomu se jako docela snadno dá bránit, když samozřejmě se nedá přistupovat na citlivý údaje, takhle nějak PHPkem. Ale myslím si, že je pro jistotu dobrý si vypnout tam libxml disable entity loader. Tady když pošlete true, tak on v podstatě vypne tuhle tu featureku té zranitelnosti. Pak autentizace, co asi jako většinou lidí napadne, to je jako nejzákladnější věc. No teď já v tom přihlašování mám, že jo, na web se nepřihlašují lidi, mají mail a heslo, tak pohoda, tak to tam koupnu. Nedělejte to, to je, má to strašně moc nevýhod. Za prvý, ten API klient si to někam musí uložit tak, jak to je, aby vám to poslal, tyhle z těch údaje v plaintextu. V tom případě je to nějak jako zašifrovat, aby aspoň, jako, aspoň něco. Ale to je prostě opus. A ten API klient má pak plnohodnotný přístup k webu, a to vy většinou nechcete, většinou chcete naopak odčlenit tu API od toho webu nějakým způsobem, to třeba zpřístupněte jenom část funkcionality nebo něco takového. A to API prostě může vyvíjet úplně nějaká jiná firma nebo něco takového, takže nechcete to mít. Když si změníte heslo, tak zabijete všechny klienty, tak je docela skvělý. A nemůžete si vybrat nějakého API klienta, když jste udělali, já nevím, používá to 3-4 lidi, 3-4 nějaké aplikace. Tak vy si nemůžete vybrat, teda to nemůžete používat nebude, protože prostě to je přesto jenom heslo. No je to docela zřejmý, ale to jsem zmínit. Jasně. Pokud už nějakou autentizaci, tak můžete něco standardního. Já si myslím, že obecně nejlepší OAuth 2, u nás jsme to implementovali docela v pohodě. Je spousta už hotových knihoven, který vám to jako dost usnadní. Po případě Basic, co asi všichni znáte. A umožnit odebrat ten přístupový token, který už nějakým způsobem vygenerujete. Přesně jak jsem říkal před chvílí, aby šlo k tomu konkrétnímu klientu, než odebrat ten přístup. A když už používáte tyhle v podstatě clear-textový autentizace, který v hlavičkách používá ten token, který může použít každý, tak byste měli vždycky používat HTTPS. Trochu blbý je, že pro API neexistuje nic jako HSTS. Jestli to znáte, je to HTTP Strict Transport Security. A prohlížečům to říká, na téhle web přistupuji vždycky přes HTTPS, on si to uloží někam k sobě a potom už nikdy neudělá nešifrovaný požadavek na ten web. To ale pro API klienta nějak jako nezařídíte, ten programátor se může udělat, co chce. Takže to musíte vynutit nějakým způsobem jinak. A to jinak je jinak než přesměrovávat, tak jak to děláte klasicky na webu, že si hodíte do Apache nebo do Nginxu nějaký přesměrování, nešifrovaný, nešifrovaný, a teď má to pořešený. To je prostě špatně, protože pak přijde API klient,
překlepne se, nebo někde to do diskofíru, nebo něco, a udělá ten endpoint nešifrovaný. A když bude mít nějakou knihovnu, která prostě sleduje to přesměrování, tak jim to všechno bude fungovat, a ono to vůbec neví, že posílá dva požadavky a že ten první je nešifrovaný, že po té síti tam běhají všechny ty ACES tokeny. Takže dobrý je do nějakého toho HTTP serveru si dát výjimku, typicky třeba začíná to na API, tak ne, nepřesměrovali nešifrovanou a hodit nějaký tvrdý error. Dokonce na to existuje tady nějaký RFCčko 426 HTTP kód, který říká jako upgradeuj si to, co spoužili, prostě špatně. Když už jsme udělali HTTPS, určitě všichni znáte SSL Apps Analyzer, jestli ne, tak se dá potom zveřejně někam tyhle slidy. Klikněte si na to, testujte si svůj server, jestli to máte dobře konfigurovaný. Chcete prostě Ačko a lepší. Další věc ještě, co třeba Seznam má fakt skvělý. Certificate chain. Vy na serveru typicky máte nějaký ten HTTP, to se tam ještě pořád říká SSL certifikáty, když dávno už všichni používají TLS, ale pokud vy tam ty certifikáty neuděláte dostatečně tak, aby ten klient se mohl dostat až k tomu root certifikátu, tam je nějaký chain, a když se nedostane až k tomu root certifikátu, tak to může považovat za nedůvěryhodný. Někteří klienti typicky prohlížeče to řeší, takže si to nějak jako stáhnou vedle a pořeší si to, ale typicky curl to neumí řešit. Takže vy potom uděláte curl https.cz a řekne vám to, že to prostě že mu nedůvěřuje, jo? Takže většinou to bývá, že se mu zapomenete, dáte mu ten certifikát, kupujete certifikáty, oni vám pošlou dva, dejte tam oba dva. A pak jenom nějaký rychlý tipy okolo toho. V čem debugovat? Tak typicky curl, to je taky nejjednodušší, já jsem si docela oblíbil Postmana, rozšíření do Chromu, je to takový nějaký klikátko, že tam vpíšete docela snadno, slejte na HTTP požadavek, že vám to předvyplně fieldy s výrazně syntaxi, ale je to docela hezký. A určitě všechno logujte. Pokud už vyvíjíte API, fakt logujte všecko. Pak vám napíše klient, hele, já tam posílám tohle, mně to nefunguje a vy prostě nevíte nic. Posílá to správně, kecá, nebo se splet on, nebo máte chybu, teď to budete dát v kódu, pak budete říkat, no co jsem tam přesně posílal, a jsou s tím prostě strašný problém. Když to máte zalogovaný, tak se prostě podíváte, zjistíte, že buď to udělal chybu on, nebo vy, a je to všechno v pohodě. Myslím si, že je dobrý ukázat to, v pretty printu, což znamená odřádkování, tak abyste se v tom vyznali, abyste potom nekoukali do toho logu a teď ještě nemuseli koukat někam jinam, nebo si nad tím programovat ještě něco, aby vám to zobrazovalo hezky. Tady je tak strašně jednoduchý udělat pretty print pro JSON. No, určitě. Žádný verze v HTTP hlavičkách. Pokud vám nějaký server vrátí nějakou takovou odpověď a vyzradil jsme úplně všechno, jaký má Apache, jaký má PHPko, jaký mody tam má, verzi OpenSSL, což je úplně nejlepší, tak vy v podstatě víte přesně zranitelnosti, který ten server má. Jste jako fakt geniální na to, jim to celý jako zničit. Tak na to si dávejte pozor. Na HTTP serveru všechny zase Apache Nginx umějí měnit tyhle ty hlavičky. No, vy prostě řeknete, že server tam nechce, XPRB tam nechce. Apache teda neumí vypnout ten server, pořád tam chce psát Apache, ale bez verze, aspoň to jde. A jo, kdybyste náhodou někdo pracoval v SOAPu, tak SOAP klient na HTTPčku tam líkuje verzi PHP, že tam dá, teď už nevím, v jaký hlavičce, myslím, že XPowered by něco takového, že se tam udělá. A už když vytváříte ten SOAP klient, ten objekt, tak mu musíte říct, že to nechcete. U SOAPu tam něco jako nál, nebo něco takového. To je tak na okraj. Jasně. Kolik z vás tady používá Windows? To by mě docela zajímalo. Kolik z vás tady používá Windows? No, tak to byste určitě potkali. Voláte nějaký apíčko u sebe na Windowsu a ono jako pořád je to nevalidní ten certifikát a přitom jako na SSL Labs mají A+, a všechno je úplně v pohodě, žádný certification problém. Dále to je prostě tím, že ve Windows nemáte defaultně žádný certifikáty a to, jakým způsobem se tam dostane to curl, většinou se to s tím nestáhne, nebo nevím po žádné nějaké aplikaci. Takže řešením je to si to stáhnout na netu, to se pak podívejte, tady pod tím budou poznámky jako pro komentátora, tam je odkaz, odkud si to prostě stáhnete, dáte si to PHP iny a už vám to všechno bude fungovat. Rozhodněte, nedělejte něco ve stylu tohoto toho, ať už je to zabalený nějakým webpru nebo ne. Nevypíněte tu SSL verifikaci, zase to vede k nějakým bezpečnostním problémům samozřejmě. Dělají to všichni, co mi posílají nějaký ukázkový PHP kódy, jak jsem na nás napojil.
Já možná jsem se přepsal. Jsi si jistý, že Pascal Case správně, nemá to být spíš Pascal Case s velkým P a velkým C? Já opravdu teď ani nevím. Asi jo, Pascal Case jsem používal tohleto. Je to špatně, já to pak opravím, až to někam dám. Jo, k této otázce. Používáš nějakou ochranu proti DDoS útoku v JSON Decode? To nevím, jestli to nechci zmiňovat. Jo. Za prvý to není DDoS útok, ale jenom DOS. Kdybyste měli víc počítačů a chtěli to nějak distribuovat, tak to bude DDoS. Ale momentálně naše API je hlavně přístupná jenom z nějaké autentizace. Pokud chcete přistupovat naší API a foukat na tam nějaký JSONy, tak už nějakým způsobem na vás máme nějaký kontakty, takže víme, kdo to dělá. Ochrana tam není. Ale když to někdo bude dělat, tak asi rychle skončí. Jasně. Nebylo by víc restful mít routu jako deliveries lomeno 1, 2, 3 až 4, 5, 6, než deliveries a query parametr delivery a 1, 2, 3, 4, 5, 6 a query parametry použít pouze u té selekce, projekce, jak jsi sám říkal? No, tohle je přímo selekce. Já hledám zásilky, které mají delivery ID 1, 2, 3 a 4, 5, 6. My dokonce tam máme jako hledání podle různých atributů, jo? Přesně to, co jsem zmiňoval, to v podstatě máme implementovaný. Můžete u nás hledat podle ceny, podle čehokoliv, kdy to bylo vytvoření, o tom všechno se dá kombinovat. Třeba jestli mají IDčka, já nevím, jestli si podle uložili data, chtěli to zkontrolovat nebo něco takového. Jde tam to udělat úplně všecko. A tohle si myslím, že je univerzální řešení, jak to vyřešit. Ono sice teda ten use case je asi nejčastější, že to hledá podle toho delivery ID, ale já nevím, třeba chcete synchronizovat se svým systémem, chcete mít ty zásilky úplně stejný, ale v tom systému našem můžou vznikat zásilky přes webový rozhraní nebo přes CSVčko. A když máte nějaký svůj systém a chcete tam mít i všechny ty svoje zásilky, tak jak byste to jako udělali? Jo? Teď tam máte pár zásilek a nějaký jsou u nás prostě jiný, jak je z toho dostanete? Tak typicky si pošlete požadavek na selekci, že chcete větší IDčko než to jedno IDčko, který máte poslední a získáte všechny nové zásilky a všechno se synchronizujete. Takže myslím si, že ne, nebylo by to lepší. Ta selekce vrací iba IDčka, alebo celé data? Ta selekce vrací všechny informace. Pokud si ještě tou projekcí, tím fields, neřekne, že chceš jenom nějaký data, tak ta selekce ti v podstatě jenom říká, je to úplně stejný jako u databáze. Když dáš where, je to úplně to stejný. V podstatě říkám, select from delivery where, delivery ID je tohle tohle. Číslo verze určuje verzi API nebo endpointu. Tady je stejné nebo rozdílné napříč endpointy. To záleží na vás. Já si myslím, že vhodný pro klienta je spíš asi to, abyste verzovali čistě ty endpointy. To znamená, každý může mít jinou verzi. Tím pádem, když něco zaktualizujete a on má něco napsané pro tu starou, tak bude vědět, že mu to funguje a nemusí nic změnit. Zatímco, když mu to změníte plošně, tak on si řekne, jo, teď se tam změnilo nebo něco a teď vy budete mít nějaký changelogy a tam to nebude úplně přesně, tak vy, jak to bude. Na druhou stranu je pravda, že je to jako trochu matoucí, že potom přistupujete na dvě verze. Je to na zvážení. Co byla tak zipovaná data? To byl požadavek na náš testovací endpoint, který nevyžaduje žádnou autentizaci, je to prostě balíkonev.cz, to jméno API, jenom to vrátí nějaký nesmysly, aby si na tom klienti mohli testovat, já nevím, právě třeba ten gzip, třeba ten conditional get a tohleto, tak přesně proto tam máme takový testovací endpoint, co si může vyzkoušet každý, aniž by se tam nějak registroval na ten OAuth a podobné věci. To si taky myslím, že je relativně vhodný. Lze použít OAuth pro ověření pouze dvou stran aplikace versus API. Nerozumím otázce. Můžete to upřesnit nějak, jak jste to mysleli? Prověřím pouze dvou stranu. Tak OAuth v podstatě se přístupně udaje jednoho člověka přes API firmy pro aplikaci třetí strany. Tady vlastně je tam jakoby spolupráce čistá. Ale lze vůbec nějak OAuth využít pouze pro komunikaci mezi dvěma směry? Jasně, ty si vytvoříš, zaregistruješ si toho OAuth klienta jako aplikace, kterou přímo používá jenom ta tvoje aplikace. To nemusí nutně třetí strana, tam může být právě těch stran X a ten klient potom na webu jenom odklikne povolit, stejně jako to znáš na Google. Takže Facebook třeba používá pro komunikaci mezi Facebook API a Page nebo aplikací právě basic autentifikaci. Pokud jsem LinkedIn taky, tak to je mě zajímalo. Ale popravdě ty
tyhle ty velké společnosti měly trochu trouble v tom, že oni dost často implementovali ještě třeba jedničku out a pak nějak jenom RFCčka, které byly drafty a většinou to ani nemají podle té finální specifikace. Já teda se přiznám, že s těma dvěma jsem jako nepracoval, takže nevím. Jak u vás testujete test API? No, mám napsaný testy v netetestru. Dá se testovat samozřejmě jinak. Dá se to třeba testovat, že si zapnete celý server a pak vyloženě zkoušíte posílat tam pseudo requesty, ale to je pak jako strašně pomalý, no, to testování. Takže vyloženě já v podstatě vytvářím application request, posílám nějaký ten presenter a koukám, co mi to vrací. Jak bys řešil multi-request na různé entity? Například úvodní stránka webu by byla na jeden request pro mobilní appsku. No to je taková věc, kterou jsem naštěstí zatím nemusel řešit. Většinou to lidi řeší tak, že tam nějakým způsobem embedují data nebo umožňují přes query parametry říct nějaký embed a teď mi tam foukne třeba první tři komentáře nebo něco. Ale ono to docela dost jde proti principu toho restu, mně se to moc nelíbí. Kdyby to bylo jako hodně pragmatický a fakt ten use case byl jako hodně důležitý pro to použití, tak bych to tak asi nějakým způsobem udělal, prostě umožnit embedovat tam nějaký asociace, nějaký data, co s tím souvisejí, aby ten klient mohl poslat jenom jeden požadavek. Nemyslím si, že u nás to je zatím jako tak nutný, takže jsem to neřešil. Tak jestli nejsou žádný dotazy, slovně, tak díky.